1324 trofy. Alien Fame. V tomhle videu si ohodnoťme youtubery československý, zahraniční youtubery. Takže můžeme jít na to, byl bych rád ještě, kdybyste mi dali odběr se zvonečkem a můžete na tohle video zahodit like. A můžeme jít na to. OK, tady první půjdeme na all time a dáme tady toho Hiru. Hira má účet založený v roku 2017, má 121 3v3 vinů, má 87 324 trofy. OK, nejvíc má 175 000, to je dost. Nejlepšího brawlera má Piper na 1321. To je dost, ale jako na to, že to má Meteorit Fame 2, OK, tomuhle určitě bych dal takových 8,5 bodů z 10. Jdeme dál. Tak, jdeme na kód Psychic. Psychic má Alien Fame, to je dost, kam protože jsem zpět, má Alien Fame, má založený účet 2019, chudák nemá stále šely. OK, jeho oblíbený brawler je Mortis, má nejvíc 1333 na toho na Gre. Druhý nejlepší brawler je Rico, OK. Má 3v3 vinů jenom 67 000 a to mi přijde právě, že divné, že má v duo 1078 a v solo Victory 790 a 67 784 vinů ve 3v3. To určitě nemůže mít díky tomu 150 000. Nevím, zajímavý. Takže tomuhle účtu bych dal takových 8,5 bodů z 10. Jdeme dál, jdeme na Snipera. To byl v jednu dobu nejlepší hráč na světě, jestli se nepletu. Má nějaký klub Delay Dynasty. OK, Dynasty, já jsem se spletl místo Dynasty, tak jsem řekl Destiny. OK, hra má založený účet 2018, má sluníčkový Fame 3, má Mastera jako v rankedech. Jeho oblíbený brawler El Primo má na El Primo 1334 trofy, nebo jeho main brawler je asi Stu. OK. Tomu Sniperovi bych dal takových má 104, jo aha, tam měl nejvíc, jinak má 85 000. No Sniperovi bych dal takových těch 8,5 bodu z 10 tež, 8,5 bodu z 10. OK, a ještě poslední youtuber tady Juan Carlos, který asi hodně z vás zná, protože byl dlouhou dobu, myslím, že i půlku měsíce byl v top 1 Global. OK, jeho nejlepší brawler je Buzz Lightyear, na který má 2203 trofy. OK, to je hodně. Hra od 2018, má Mastera, má 3v3 vinu 87 000, to je dost. Takže pro tohle video to bude už konec. Juanovi Carlosovi dávám 8,5 bodů z 10, 7,5 bodů z 10, protože nevím. 7,5 bodů z 10, prostě jakože čekal bych od Juana Carlosa trošku víc, sorry guys. Můžete mi napsat, jak byste to ohodnotili vy, můžete klidně udělat video, označit mě tam a já se na to video kouknu. Takže tak, klidně vám tam i dám komentář. A takže tak, OK. Pro tohle video to vše a zatím se mějte dobře, snad jste si užili tohle video a v dalším videu, nebo na další video byste mi mohli dát nápad vy. Napište mi do komentářů, jaký mám udělat další video.